Jo, děkuju. Ahoj. Lenka s Tomášem už mi jednou zničili firmu. Tak já slíbil, že doživotně budu jim chodit čas od času tak jako přednášet zadarmo. Takže asi proto jsem tady, jak říkala Markéta, bylo to strašně složitý, protože já mám někdy pocit, že jsem jako stará škola, někdy nová škola, někdy 20. století, někdy 21. Někdy mám pocit, že jedu udržitelně, někdy neudržitelně, někdy se bych se hodil pro mě do slušných firm, někdy ne. Někdy jsem, hlavně když jsem ženská, je takový strašně zvláštní, takže já vlastně nevím, a nevěděl jsem, o čem dneska budu mluvit, Tomáš mi řekl, ať mluvím jen tak o leadershipu, tak já jsem to dneska pojal tak, jako, že jsem po dlouhé době, jsme s Tomášem to řešili společného a udělal jsem takovou jako revizi, že jsem si udělal jako zastavení, protože to často nedělám, protože mám pocit, že pořád jedu a pak se třeba za 2, za 3 roky zastavím a zjistím, co se v těle děje a až pak na to nějak reflektu. Takže Tomáš mě donutil, protože já jsem na to původně zapomněl, že to máme dneska, takže Tomáš mě donutil. Takže to je taková jako, možná to bude někomu jako plácání, ale je to spíš takový jako snapshot dneska, nebo včera jsem se zamyslel nad tím, co vlastně se mi teďka děje a jak já koukám na leadership. Pořád nevím, jako, je to kliše, ale fakt je to, že není žádný model, který bych preferoval. Já jsem se úplně vyděsil, když Petr posílal prezentaci, který poslal na všechny a teďka jsem tam viděl U model, C model, a strašně různých modelů a vlastně my jsme s Tomášem dělali MBA společně a byl jsem strašně rád, že už to je za náma, protože už nedokážu vůbec fungovat v těchto grafech, tabulkách a vlastně se ztrácím, protože mi v tom chybí strašně ta lidskost, takže já doopravdy nevím. Koumal jsem, co si myslím, že je taková jako hlavní věc, kterou si začínám prožívat a kterou vnímám kolem a lidi, kteří mě magnetizují, tak jsou to lidi, kteří vlastně nemají nějaký ego. Že vlastně potkávám zajímavý lidi, ale častokrát s egem a po chvíli vás vlastně bolí břicho. Až příliš něco tlače, až příliš se necítíte dobře, takže z toho nega jsem začal zjišťovat, že moje břicho je mnohem důležitější než cokoliv jiný. Takže jsem si říkal, jak musí se člověk cítit dobře v břiše. Takže kdybych měl nějaký závěr a měl bychom skončit, tak je to, fakt si myslím, že líder by se měl snažit potlačit svý ego a sledovat, co to s ním dělá, protože to je strašná prdel, když to sledujete potom. Že vlastně máte nějaký svůj záměr a ten se vám nedaří, protože tam najednou narážíte na jiné lidi, kteří nechtějí. Věc, kterou jakoby sleduju, a hezky to řekl Tomáš, že vlastně ty děláš věci, kterým věříš nebo které ti jsou přirozené a zjistíš to až ex post, když se podíváš vlastně, co jsi udělal, tak zjišťuju, že jakoby delší dobu, když jsem byl malý, tak jsem hrál závodní šachy, takže v celý vlastně můj svět byl v hlavě. Furt jsem přemýšlel 2-3 tahy dopředu, některý lidi mi vykládali, že už jako vytvářím situace předem, aby se staly, že jsem je do toho manipuloval. Nebylo to časokrát záměrně, ale vlastně jenom jsem se takhle připravoval pole a furt jsem nad tím přemýšlel, měl jsem úplně jako zavařenou hlavu a zjišťuju, že i díky jako ženám nebo ženskosti ve svém životě jako odcházím i nějakým nemocem, třeba hulení, že vlastně jsem začal mnohem víc dávat na intuici a v poslední době se strašně řídím břichem. Jestli fakt se cítím v té situaci dobře, tak je to ten nejlepší barometr, častokrát klame, protože já hodně jim. Takže nevím teďka, jako, co to je, přesně co se děje, ale snažím se nějak jako pochopit, vlastně, co mi to břicho říká. Srande, když jsem teďka koukal na poslední moje asi nejzajímavější, no naše projekty, které jsme dělali, tak jsme loni vydali knížku, která se jmenuje Hrdinové, protože jsem pořád řešil s mladým, vlastně mladýho nezajímají letci, mladýho nezajímá Masaryk a snažil jsem se mu předat nějaké jako historické české věci, aby pochopil, že tady jsou nějaký vzory, protože jsem furt viděl, že vlastně tady děti nemají chlapský vzory. Že máte vzory, a teďka to nemyslím nějaké poblbě, ale myslím si, že kluk musí najít i chlapský vzor, že se tam nedá, jako, a nemusí to být otec, může to být děda, trenér, učitel a tak dále, ale že pro kluka je důležitý chlapský vzor. Tak jsme s kamarádem si řekli, že uděláme knížku o českém fotbale, historickou, a vlastně vybereme chlápky, fotbalisty, kteří nebyli jenom o tom, že dávali jako nejvíc gólů nebo parádní nůžky, ale že tam byla vždycky nějaká jako hrdinská vlastnost, takže jsme tam hledali lojalitu, hledali jsme tam pravdomluvnost, parťáctví. A vlastně našli jsme 11 českých fotbalistů historicky, o tom jsme udělali knížku. A vlastně zpětně jsem zjistil, že strašně mi chybí jako hrdinství, odvaha, že to je třeba téma, který hledám u lidí, u klientů. A vlastně jsem si tím musel projít a musel jsem být schopný mladému dát tu knížku a říct, pojď si počíst o Nedvědovi, protože jinak on vnímá Nedvěda jako nejbohatšího českého fotbalistu, ale nechápe, že tam byla nějaká silná lojalita. Pardon, on se zarychl. Takže Hrdinové, pak byla sranda, že druhou knížku, kterou jsme loni vydali, bylo Neboj, neboj, což je dětská knížka o strachu, která vysvětluje dětem vlastně, co je strach, proč vzniká, kde vzniká, proč z toho prdíme, kakáme, proč se potíme, co se děje v mozku,
jak s ním pracovat, jak můžou učitelé nebo náckové nebo média v tobě pracovat se strachem, aby ty si pak dělal to, co máš dělat. A vlastně jsme udělali takovou jako krásnou podle mě knížku o strachu a vlastně jsem zjistil, že to druhý téma, který mě strašně pálí a který kolem sebe vidím, je strašný. A není to jako odvaha, ale je to fakt strach. A takhle mě si opak je láska, ale vlastně management skrze strach, šéfové přijdou, zamračejí se, máš v pátek něco dodat, zamračejí se. Lidi vlastně manažují hodně skrze strach, takže to bylo moje druhý téma. A třetí téma byla sranda, že jsem se dostal už zpátky tomu břichu. Třeba máme knížku, která se jmenuje Velký bobek, tu letos vydáváme. A ta knížka je vlastně jmenuje se, já nevím, jak je podtitulek, ale něco jako epické putování hovnivého muže trávící ústavou. Takže vlastně vykládání starého indiána, který vysvětluje řízkovi, lentilce a mrkvi, jak vlastně jdeš do pusy a co se pak děje v jednotlivých částech, jak bojují enzymy, bakterie. A celý ten podtitul je Mír v břiše, mír v duši. A vlastně bychom strašně rádi, aby děti pochopili, že spousta věcí se odvíjí tady a ne v tvý hlavě a že spousta věcí se jako děje skrytě, aby se pochopil, že je něco skrytého, co když pochopíš, tak ti dá strašně velkou odměnu. Takže to je, ale asi jsem zjistil, že mě další moje téma je břicho, takže to bylo takový jako hrdinství, odvaha, strach, připosranost a bobek a břicho. Ale se mě baví trošičku provokovat tím, že je to vohovínku. A je strašně hezký říct, jako když se bavíte s distributorem, že já ty knížku vohovínku, jak zareaguje. A to je takový bonus. Jako. Takže tohle jsou tři věci, na kterých teďka jsem poslední době dělal, které mě vlastně nejvíc bavily. Udělal jsem si takový test, vždycky, když jsem byl jako, ještě když mě školili Tomáš s Lenkou, tak jsem si říkal, jak by měl vypadat líder, když přijde do místnosti, co by měl vyvolat za emoce. Jedno z témat bylo, že vyplní tu místnost. Což jsem hodněkrát zažil a byly to třeba jako typy černí magie, kteří přišli a jenom všichni úplně jako zalezli a přišlo vám bylo blbě. Zeptal jsem se svých lidí, co se stane, když přijdu do místnosti, tak bylo vtipný. Tak mi řekli někteří, že zapalou oči, což je hezký, ale jakože natchnu, že to je pozitivní, že je zapálím. Někdo mi řekl, že je skvělý, že přijdu do místnosti a udělám lidem kafe, že vůbec nejpadám jako šéf, což jsem měl radost. Někdo mi řekl dokonce, že naplním myčku, což třeba dělám málo kdy, ale všimli si toho, což jsem rád. Což je takový typický šéfovský, ale nemyslím si, že to je kapitalistický, že to je ta stará škola, že prostě na něčem makám a někdo dá oběd, tak mi přinese oběd. A říkal jsem si, že to je asi typický pro mě, že mi někdo přinese oběd. Nebo mám psa, se kterým nestíhám, třeba jít, že něco dělám, tak mi někdo vyvenčí psa. A pak hodně lidí mě popisovali podle toho, že kouřím, kde můžu. Takže tohle jsou lídrovské vlastnosti. Co mi řekli, jsem řekl, ať mi dají nějaký, za poslední dobu jsem si říkal nějaký negativní věci, tak mi říkali, nemáme vizi jako firma, ty nemáš osobní vizi, což mě nadchlo. Pak je takový ten dokument, dělal to, jak se jmenuje Míša Votruba a Dejčmar o psychopatech. A máte 12, Fishhead, a máte 12 vlastností psychopatů a jeden jako 12 horsemen nebo něco takového. A jedna z nich je unsolicited touching, což jsem vlastně dělal, že lidi přišli do kanceláře a začali objímat. A oni řekli, ty vole. Nebo jsem, někdo tam seděl, Kuba, typicky já mu začal dávat masáž, říkal, co děláš. A vlastně bylo to typický, jak šéf ukazuje dominanci nad svýma lidma, ale pro mě tím, že jsem vlastně jako část globální sever, část globální, máme Bulharka, tak pro mě to bylo strašně přirozený, že lidi masíruju, objímám, ale mě to vyčítali, že už to nejsme, takže to je česky to nevyžádané dotýkání. Ale bylo tam nic jako mýtů nebo takovýhle, bylo to prostě jako čistě spontánní. A potom mi vyčítali, že mám situační leadership, že mi chybí vize, že mám dobrý situační leadership, ale že to soustředí příliš na tu situaci. Což jsem zpětně zjistil, že asi je typický pro mě, že rád věci rozjíždím, dělám, ale pak zmizím, ztrácím pozornost, možná mám ADHD, nevím. Ale že vlastně nevydržím dlouho u nějaké věci a že vlastně ta moje firma je série projektů. Hledám lidi, kteří jsou schopni dělat série projektů, ale když se podíváte zpátky, tak zatím něco je. Ne nutně jako blbá ekostopa, ale je tam nějaký jako otisk. Když jsem vlastně rozjížděl tuhle tu firmu, nebo předposlední, tak jsem měl skvělou vizi, že lidi natchnu. Ten byl krásný komik, kde se potkají dva námořníci na lodi, jeden říká ahoj, druhý říká ahoj. A ten se ho ptá, kam pluješ, on říká, no nevím. A on říká, tak to je skvělý, tak šťastnou plavbu. A mě to úplně nadchlo, že vlastně předtím jsem měl v korporaci, pak jsem si založil svoji firmu, taky hodně orientovanou na výkon, a vlastně jsem furt věděl, kam pluju. A najednou jsem měl pocit, že je skvělý, že vůbec nevím, kam pluju. A že jenom pluje, říkal jsem si, důležitý je, jak plujem. A teďka tam byly takový ty, co čekají jako od šéfa, názor, směr,
náplň života a ty se všichni úplně jako složili, před nevěděli, kam plujeme. A to bylo šílený. Takže vlastně na základě toho jsem si říkal, že něco možná dělám špatně, ale zase bylo dobrý, že spousta těch lidí odešla, kteří zjistili, že potřebují směr očeva, tak vlastně po chvíli si ho najdou někde jinde. Co hodně, v čem hodně jedu, je I Ching, taková blbost, čínský orákl, čínská kniha změn. Jsou tam krásný témata, když si hodíte I Ching, to je 6 mincí. Důležitý je ta interpretace, ale padají vám tam věci, jako že ta situace je očistec, což je hezký, že do toho jdete. A časokrát vám to dá náhled, který třeba jako fakticky nezískáte. Hrnec nad ohněm, což je krásná situace, když si představíte hrnec nad ohněm, když hodně připálíte oheň, tak vám vyteče, tak to přeteče, nebo se voda vypaří, takže musíš furt jako jemně. A teďka jsem dělal guláš nepovedený, takže vím, co to je jako manažovat, aby tam bylo dost vody, málo vody, aby to bylo fakt fajn. Studna, to je taky krásná věc, že existuje studna a ty si prostě do ní můžeš šáhnout, akorát si ztratil ten provaz a teďka hledáš vlastně provaz do té studny. A to často pracovat s jedním s lidma, že pořád máme něco společného, akorát jsme ztratili způsob, jak spolu komunikovat a tak dále. Třeba jednička hexagram je veď, to je krásný hexagram, když dostaneš jedničku, tak znamená dělej to, co si myslíš. Když dostaneš dvojku, tak to znamená nedělej vůbec nic, protože někdo jiný se o to postará. Je to strašně hezký, doporučuji. Ptal jsem se, o čem mám dneska vykládat, co je téma, který by vás možná mohlo zajímat. Padla mi 47, což je téma breakthrough, což znamená, že se něco děje takového, že musíš fakt zatnout zuby a překousnout to. A ta teorie zatím, což je hezký, když jsme dělali s Tomášem ještě Kaspen a řešili jsme, jak vlastně funguje správná firma, tak naše teorie byla podle Steve Jobse, že potřebuješ 51% nakoupený firmy a že ta dá těch 49%. Že ty se můžou flákat, táhnout a tak dále, že těch 51% to fakt dá a utáhne ten zbytek jako pytel. Tenhle ten hexagram říká, stačí jeden zlej člověk ve městě a zničí celé město nebo v komunitě. A vlastně mi to došlo, že zjišťuju, že nás je třeba někdy 8, někdy 20, záleží podle projektů, ale zjišťuju, že fakt stačí jeden člověk, který dokáže všechno zničit. Přístupem, náladou, nasraností, čímkoliv, tak prostě zničí celý tým. Takže pro mě to téma bylo strašně důležité vlastně vám říct, častokrát nevyhodíte někoho, protože vám je z toho blbě nebo je sympatický, ale on dokáže zničit zbytek a všechny lidi, celou tu kulturu, celou tu atmosféru. Strašně mi líbilo, byli jsme v kině teďka na českém novém filmu Mars, mimochodem doporučuji, je to strašná blbost, ale je to geniální film. A podtitul je jedno kam, ale strašně důležitý je s kým. A je to film o partě 6 českých turistů, co vyjedou na Mars v roce 2118. Hraje to o 105 a je to strašně studený a je to fakt jako ta scénář jako na Marsu. A strašně tam vidíte, vlastně je úplně jedno, co se děje, já to zažívám v práci, kolikrát se projekt nepodařil, když to děláte s toxickými lidma, tak vám je potom ještě blbě, takže nepodaří projekt a ještě vám blbě, nebo proděláte peníze a ještě vám blbě, tak je to jako double minus. Když děláte s příjemnýma lidma, když je to celý příjemný, tak je vlastně úplně jedno, co se stane, jestli se stane to, co jste chtěli na začátku, nebo se ta cesta vyvede někam jinam, ale pořád vzniká něco dobrýho, hlavně s příjemnýma lidma. Takže to bylo moje téma, tak jsem si říkal, že na příští prezentaci našim lidem dám tam znova ty lodě, ale řeknu, že jedno kam pluješ a důležitý je s kým pluješ, protože to je strašně důležitý. A v neposlední řadě vlastně teďka pro mě jako leadership téma, s kterým se procházím, protože mě bolí se zbavovat lidí, tak jsem si říkal, že se musím zbavit v životě, v biznisu, v klientském jako vztahu nějakých lidí, protože mi to nedělá dobře, vlastně mi to ubírá tu moji vnitřní energii a sílu. Takže to je leadership téma pro mě číslo 1 teďka. Děkuju. V té zkratce byla ještě kratší, než jsem chtěla být na začátku. Robert, pro ty z vás, kdo ho třeba neznáte, nebo nějak jako to zázemí neznáte tak blízko, tak je, pochází z reklamního prostředí. Jsou to reklamní agentury, jinačí, jeho poslední vlastní působiště si samoříká komunikační studio. To zní dobře. No, reklamní zní hodně spravedlivě, co se brát kor tady u vás. Čím já se tak nemyslím a myslím, že třeba Tomáš by mě nikdy jako člena slušných firm nevzal. Vy? Protože už ten jako prapostata reklamy je teoreticky zlá, ale já se nemyslím. Tomu nemůžu věřit, strašně záleží na spoustě věcech. Když se pojádáte na klasický, tady se pojádáte na všechny z vás. Marketa říká, že lidi se stydí slova družstvo, já bych byl pyšnej.
že třeba u Kašpárka řešili, že bychom Kašpárka v rohlíku koncipovali jako družstvo. Nemyslím, že a priori business a reklama tomu jsou zlí nebo neslušný, že strašně záleží a tam je spousta kontextů. Takže proto říkám komunikačně, bych to zamaskoval. Mě tam zaujalo, vlastně ty jsi na konci říkal, že vlastně lidi, kteří potřebují vést, tak odpadávají sami. Lidi, kteří potřebují vést, nebo kteří některý, cestu já taky potřebuji někdy vést, někdy potřebuji jako být veden. Já nesnáším, když mi někdo dává úkoly nebo ještě šéfu, já jsem přemýšlel, že bych mohl být členem družstva. Já bych třeba byl strašně rád, jako bydlel bych vedle družstva. Pomáhal bych jim, nechtěl bych za to nic, ale chtěl bych mít pocit, že někam patřím. Aha. Ale strašně potřebuji autonomii. Nenávidím učitele, ředitele škol, to jako byly životní trauma, to zastaví policie, já se nepřiznám. Ani nevím, čemu. A vlastně do dneška nemám rád a snažím se jim vyhýbat. Ale vím, že kdybych jako žil vedle družstva, tak byste mě tam asi akceptovali, kdybych... My máme takovou fanouškovskou základnu, kdy ne, člen ne. Ne, ano. No, ale jako... Klidně bych jako fanil podporoval. Nám, ano, ale vlastně tam jsem k tomu šel, že družstvo je strašně sexy, já bych byl rád družstvo. A že to je třeba klasicky jako marketingový značkový problém, jak to, že lidi se stydějí za to, že jsou družstvo. Ty by se mám být hrdý za to, že jsi družstvo. Že to automaticky říká něco vlastně jiného. Takže pak mi přijde, že doopravdy jako komunikace, marketing, to jsou všechno jako slova, které mají zlej takový nádech. Ale spousta z toho je bílá magie a je to vlastně skvělý to dělat. Já jsem se chtěla zeptat, když... Lidi nechtějí být vedený, jestli nechtějí být vedený a odcházejí a, je to, a že ty vlastně říkáš, ani nevím, kam plujem a cítím se v tom dobře, ale mě to zní jako fakt, jako ty lidi pak jak jako ví, nebo jaké mají oni to no vedení a jak se s tím sladěný, že... Těch práce, těch projektů je tolik, že vlastně ten projekt a ta práce, to je vedení. Dneska bylo skvělý, Tomáš, jak říkal, dělám, co můžu. My jsme na Filipce jsme dělali takovou jako hezkou věc, kdy jsme našli, já nevím, co to, jak se to jmenuje, ale je to, jsou to Děti píší Bohu, krásná knížka. A jeden z nejlepších je Franta Malej píše Bohu, pane milý Bože, dělám, co můžu. A teď bylo hezký, že někdo ho viděl jako malýho zloděje, co tam něco vykrádá, někdo ho viděl jako kluka, co chodí každou neděli do kostela, ale vlastně já si připravám, že dělám, co můžu. A vlastně to je přinášení těch projektů a když se páš na dlouhou čáru, tak za ním je jasná jak, co to je za projekty, co děláme, proč to děláme. A ty lidi buď ty projekty baví, a nebo je nebaví, nebo někdo přinese svůj. Ale vlastně mi to přijde strašně jasný, že mnohem důležitější je, s kým děláš, jak to děláš. Řekli jsme si, že nechceme dělat takovýhle věci, že chceme dělat takovýhle. Děláme obsah pro děti, takže tam je vlastně jako jasno. Akorát tam nikdo s nima nesedí, nebo nechci s nima sedět, že to nejde, to už by bylo jako braní mý svobody. Takže je to taková jako mnohem dospělejší nějaký vztah a spousta z těch lidí jsou experti ve svých oblastech. Nejde to vlastně někoho jako vést, jo, ale ne táhnout. Ale jsem strašně rád, že třeba se s někým společně rozloučíme, protože on se naučí něco, co pak on zjistí, že je přesně jeho doména a odejde, je to vlastně nádherný rozchod. Můžu ještě jednu věc přestat, ještě než půjdem. Mě totiž napadlo, jak Roberta znám a vím, jak funguje, tak když se podíváte na tu jeho firmu, tak já z toho mám pocit, jaký mám z naší Montessori školy, nebo z Sudbury školy, nám dáte slucí, nebo z jaký jsem měl z Patagonie, nebo ze Zaposu, že vlastně máte první pocit jako chaos. Ale pak, když to studujete trošku do větší hloubky, tak zjistíte, že tam je takový jako zvláštní systém, kdy Roberta má prostě svoji roli, je tam dlouhodobý mančaft kamarádů vlastně, jsou tam lidi, kteří ty věci umějí zorganizovat, že jo? A že prostě jakoby je jasný, že Robert ty věci přináší, rozpřemýšlí, domluví, dovede prostě ty věci propojit a pak už to prostě nějak jako jede tím systémem, že systém tam je jako parádní u vás. Jo, prostě, ale je potřeba ho jako... Takový jako živý, dynamický, no. Myslím, že jsou dynamický teďka. Ale jako, když přijdu do Montessori školy nebo tam kláděvě kluci, ty sám motají děti, vlastně říkáš, to je bordel. To je bordel. Ale pak když zjistíš, že co je zatím, tak tam je prostě parádní systém. Hezky je, co říká, že spousta lidí přijde, říká, to je bordel. A pak třeba klient po dvou hodinách říká, tady je takový klid, můžete ještě zůstat, ale nic se nezměnilo, že to třeba víc smrdí párkama. Ale klient řekne, tady je tak příjemný, tady je takový klid. Ale bylo to stejný moment, úplně stejný věci se dějou. A první reakce je, to je bordel.
Jo. Ano. Vlastně nás těch stabilních cirka 8 až 18, jak jsem zjistil, což je hodně, ale co je skvělé, že máme dva kancly, jako dva byty, a řekli jsme si, že nesmíme přerůst ty dva byty, že jako nebudeme se nikdy stěhovat, protože to je krásné udržení vlastně toho prostoru. A pak záleží jako, jako různý projekty, třeba kmeny jsme dělali s Vladimírem 518, s Katkou jsme dělali rodiče vítání, takže různý projekty děláme, Kašpárek rodíku sedí v Kolíně, takže úplně zase někde jinde, takže tak jako živelně.